A kováře. Našel? Ať neděláš jenom ženský. Do víry a pokory. Je tak, vy se tady moc dlouho nezdržíte, to mi věřte. Víte vůbec, o čem ty nájezdy jsou? To jste neviděli, jak se ta zvířata paktují, sprovadí hromadný vpády na nás, tě? Já se radši skrýte do stínu. To si buďte jistý, ale to vám buďte naprd. Když ty zasraný krysy osobně si vás najdu a s těma jejich žmoucíma očíma. Já vůbec nerozumím, pane, ale mluvíte krásně. Děnky. Barto. Požondku. Lidi jsou vystrašení a protože jste cizinci, budou ještě víc vystrašení z vás. Nejlíp uděláte, když zmizněte a půjdete si svou cestu. Okej. Dobře. Mikulov, víte, kde je? Jste se ztratili. Jste nás nasměrovat. Jsi nečekal, že ti odpovím polsky, víš? Ne. Vůbec. Tak jdeme do kováře, nejdeme, to jsem řekl špatně. Do kováře, ne, nejdeme jasný, do kováře, nejdeme. To se možná všichni vejdeme, jo, zkusíme to. Tenky. Když hrajete za hrdiny a přijete do nového města, tak musíte jít na vývězku, do hospody a pak jít do kováře. To je klasika, takový klasický jako trio. Stuff and run. Svatá trojice, dindičkovská. Přesně. No, tak do toho se vejdem. Do toho se vědem všichni, ty vole. Tak. Možná jsem kovář, ale nemám nic na skladě. A taky nechci žádné potíže v mém obchodě. Jste cizí, jste nebezpeční a evidentně do mě jdete. Už to zná asi. Zugur Bílek. Plivne na tu ruku. Tak nic, musíme podle mě tady za ním budeme moct, až to doděláme, no. Asi ano. Dům Fentanu, sídlo Dulraxolu, já si myslím, že tohle to se... Počkej, ještě Standal, určitě, jo? Hej, nechci se udělat tma, ty vole, někdo vypnul světlo. No, protože se setmělo. Ale hned Insta. Úplně. Ty vole, tady to mají tak těžký ty lidi v těch Forgotten Realms. To víš, to je ta nad entita AO, víš? Si představ, že třeba prostě máš rozeštěnou kapitolu v půlce a nenutí někdo zhasne, ty vole. Musí nasrat. Večerka, čus. Jo, přesně, ting ding. Ale já nemám ještě kapitolu, večerka. Smula. A tady budou asi zvířátka teď, jako mám takový pocit, ty vole, že to tady dělá hů. To byl vlk, no. Ta sova, to byl vlk? Ty asi nesi hranič. Jo, dobrý. To byl vlk. Tohle byl vlk, ano. Tak jdem sem, jo. Tři, dva. Už jsem tady. Dva. Mám, výborně. A tady nejsou dál? Kočovný obchodník a řidič karavany. Já jsem prodat část boží z karavany, ale není nic, co bych mohl prodat. Džinové nutí pomoc nějaké magie, ráfe a prodat jim všechno zboží, co máme. Dokud ti džinové nezmizí, tak my obchodníci v tomto městě nemůžeme nic prodat. A obchodníci ve městě nechtějí nic nikomu prodat. A ano, mám rád slovo prodat. A teď Ráfeho zlomení. To je strašný stav. Co třeba slovo nákup? Tak, ten mi není sympatický. Kalamshites, Tetherians, Waterdavians, they all make their way here eventually to arm, they do. Už je noc, no. Přesně tak, nevere. Už pokud jste do trhované přišli podívat a ochutnat lehké světlé pivo, teda jestli si ho můžete dovolit, tak tam už pro vás nic není. Jmenete úplný hovna, ale dobře, jdem pryč, pojď. Tady nejsou dál. Ty jsou nad tím. Támhle! Taky! Taky! Má dobrý jméno. Počkej, toho si dám, toho si dám jináč, toho si dám. Takhle, dobrý. Jestli s námi chceš mít nějaké obchody, smrtelníku, musíš mluvit s Khanem. Jo, jsem si jist, že s tebou bude velmi rád obchodovat. K-
Škoda, že jsem si to vyplácal na nejkratší repliku ever, ale tak to nevadí. Nemofe, čau, čau, hezký večer. Tu, tady je. Můžeme je zabít a je to. Han Zahra. To bych nedělal. Máš ho nějak připravenýho nějakýho cool voice modulátora? Můžem klidně. Greetings to you, wayfarer. I am Khan Zahra of Kalimshan, a Daojin. Tak ten mluví dost podobně jako Minsk, mám pocit. Buď pozdraven, politíku. Já jsem Khan Zahra z Kalimshanu. Daojin, tvým službám. Ty jsi skvělej, máš super hlas. Co znamená Daojin? Klady džinu jsou mimo chápání většiny smrtelníků. Tak to aspoň vypadá. Je to velmi komplikovaná záležitost, poutníku. Mm-hmm. Jednoduše řečeno, jsem džin z rodiny Dao, chápeš? Co dělají džinové z Kalimshanu tady v Trhově? Ano, to si přímo říkal otázku, ano, že ano, smrtelníku. Ano. Ku podivu ano. Ale by si za normálních okolností nevybrali takovéhle místo k přebývání, ani dočasně. Mm-hmm. Ale... Abych to zkratil. Jsme tu služebně. Hledáme jistou zlodějku z Kalimshanu. Je to Rakshasa jménem Ichthafir. Ichthafir. Víte, co to je Rakshasa? Vím. Kočka. Výborně. A taková... Taková sraná kočka. Je to kůzlí. Taková skvělá kočka. Jo. Miluju to jako... Je to super, no. Rakshasové, jestli si je nikdy neviděl, jsou měňavci a zloději. Sledovali jsme tuto kořist už pěkných pár měsíců a pokaždé nás převezla. Mhm, jsou přesně ti tak... Člověk by si řekl, takový kretenský džinové umí si splnit přání a nechytnu jednu skurvenu kočku. Ne. A vy nemůjte plnit přání? Psi, sami, sobě, navzájem? To je velmi složité. Já jsem se to teď začal mluvit jako degen, protože jsem začal kouskovat slova. To se tak běžně děje s džinama, když s nima další dobu mluvíte? Ono, víte, ono, problém je ten, když ono třeba jako já, žijete x tisíce let a tak nějak si nezvyknete na nějaký ten dialekt vašich smrtelných nářečí, jasně. Tak potom někdy si řeknete, seru na to. A, jasně. A začnu vás kopírovat ostatní, jako třeba teď já, že? Ano. Jasně. To je velmi pohodlné. Dobrý, super. Povídejte dál, ale samozřejmě. Ale už jsme samozřejmě unavení z tohoto lovení. Ty vole! Víme, okay. Že Ichthafir se schovává v této oblasti v podobě smrtelníka. Proto Dao zastavili obchod v tomto městě. Oh shit, už teď úplně, pane Khane Zahra, miluju tenhle ten úkol, který mi chcete dát, protože vy mi řeknete, že odsaď odejdete, když ho najdeme, killneme ho, budete nadšený, my budeme chodit po celém tom městě, nikomu nebudeme věřit, bude to ty vole jako The Thing, to je taková povídka, úplně skvělá, od místního svordkovského režiséra a neustále budeme na váškách, kdo to je a nesmíme zabít toho špatného. Moc se těším. Ha, fafirach, ešejme chalejší chalejmeký, chod, ha, šokaralichím, ha, ha, oš, my Dao kupujeme všechno, co sem přichází. No doufám, že nedostanu ban Franci teď, ty vole. Zvyšujeme ceny za únostou hranici, ne, nedostaneš. Dobře. A nenecháme toho, dokud nám sami sprdelníci nenajdou Rakshasu. Okej. Okay. Nakonec jim dojdou zásoby, jídla a tak a budou tak zoufalí, že to pro nás udělají, nebo ne? Ať je to jak chce, náš lov je takhle méně námahavý a více zabavný, nemyslíš? Pane Kanezaro, já jsem se vám chtěl s něčím svěřit, můžu? Ano. Já myslím, že byste, já tady nemůžu říkat slovo na P, jo, ale já ho výjimečně řeknu. Až jednou třeba přijdete o tenhle ten jako stan a nebudete vědět, do čeho píchnout. Já myslím, že byste se skvěle živil jako takovej ten rozsekaný hlas na nádražích. Co je nádraží?
nádraží to jsou jako vláčky a tak a říkají, na, koukejte, zkuste po mně opakovat, jo? Na nástupiště něco, číslo 4 přijede rychlík číslo 326 ve směru pro hlavní nádraží Praha Horažďovice, teda Horažďovice to je blbost, to je jedno, ale vy chápete tomu? Takže něco jako letavý koberec? Ano, nádraží pro letavý koberce a vy byste byl tlampač místní. Bral byste to? Proč vy potřebovat lampač? Vy nemít mozek a nepřijít včas? Ne. Tak vy debil. Ano, ale on jich začne přibývat, ono to začne být mor. Tak mi vyhladit. Jo, to je vlastně pravda. Přáním, že jo, jedním. Proto si ho schováváte a proto ho nepoužíváte na takový debility jako tohle, že jo? No, my luskáme prsty. A, já taky, ale nic to nedělá. No, víte, dobře. Když mi tancovat a smrtelníci být poblíž, když mi tancovat a luskat prsty je velká problém. To je caku. Caku. Že? Takže takovej jako Dao Jin bubeník je prostě největší sen smrtelníka. Dá se říct. Cool. Děkuju. Takže, jestli to správně chápu, tak jste zmonopolizovali obchod v tomto městě. A to se mi nezdá úplně zábavné. No, to je poněkud předčasné prohlášení na smrtelníka. A co proti tomu hodláš udělat, mrňosu? Jak nás hodláš odradit od našeho způsobu? Ty jsi nějaký elf, že? Jo, co byste řekl na to, že bych vám našel tu... Žijí nějakých zhruba 1000 let? Víš, jak já dlouho starý? No ale nejste nesmrtelný, ne? To zase jako... To si ty jenom myslet. Dobře. Já vám sundám rakšašu. Řekl bych smrtelníku, že bych si přál... Aha, mrk, abys mi přinesl hlavu rakšasy. A hned jakmile by se to stalo, dal by se vrátil do Kalimšanu bez ohledu na skvělou zabavu, kterou jsme tu našli. Dobře. Vidíš, co jsem tady právě udělal? Já jako džin si já přeju. Takže toho, trošku náš humor? Takže už to hotový, jo? Ne, vy jste řekl bych. To je podmiňovací způsob. Víte, co to je? To by pro nás mohla být hrozně velká záchrana. Poučil vás už někdo o podmiňovacím způsobu? To by vám hrozně mohl pomoct v životě. Vyměním, že odejdete, když vás naučím, co to je podmiňovací způsob. No ale vidíte, já říct, že já jsem džin, velký džin, ale já bych si přál, aby někdo jako Vy už umíte podmiňovací způsob. Šváb, vy jste pokročilý, vy jste pokročilý džin, vy už umíte podmiňovací způsoby, vidím to, omlouvám se samozřejmě. Nemáte ponětí, kde by ta rakšaša, pane džine? Musím já vás nejdřív trošku podrbat, abyste vyletěl z nějaké lampa a splnila mi přání? Ne. Podrbat klidně můžete, ale vyletím, ale ne z lampy. Prosím vás, je to ten nebo ta rakšaša? Ta. Jste si tím 100% jistý? Ano. Dobře. Nemáte ponětí, kde by ta rakšaša mohla být? Kdybychom to věděli, mohli bychom si pro ní dojít sami, chápeš? Jo, to dává smysl. Je to měňávé, se jistě používá po dobu normálního, obyčejného smrtelníka. Takovou taktiku používají měňávci často. Ano, mění a víte, se, že jo? A je problém s měňávcem? Mění se. Výborně, zatleskaj si, dej si zlatýho budišťáka. Yes, a jedničku s hvězdičkou. Nás bych to nepřeháněl. Dobře. Ale pochybuji o tom, že by se svými společníky usadila přímo ve městě, to by byla dost blba. Tuhy a zálibí rakšasu jim nedovolí, aby zůstali dlouho ukrytí mezi vámi. To jsou prostě blbí. Ale vychcány. Ale my jsme si jistí, že tu někde je. My jí cítit, víte? Ona vždycky přijít v noci, když mi vlampá a chcát nám nastan. Možná se skrývá smrtelníci. Jak to rakšasové dělávají, ale kdo ví? Může být koliv. Ještě mám... Koliv? Chápu. Ještě se chci zeptat, když jste se takhle teda bavil o tom, co vám tady dělají za ty nehoráznosti. Zabiju džina, když mu nachčiju do lampy a utopím ho tam v tom, nebo ne? Ne. Koho velmi naserete. Takže umíte dýchat pod kcánkama? Ano. Víte, my umíme luskat prstem. Já myslel, že vy pochopili, že já vám říkat, že my umíme luskat prst. Skvělý.
Ale takový malý problém, to vám klidně řeknu zadarmo. Když vy nachcat nebo něco nastrkat do lampa, my nemůžeme jen tak luskat, my musíme ručně čistit. A vy víte, jak třeba může být velký jakoby interiér v lampa? Velký, hodně. Víte, jaká problém, když máte třeba nějaký hedvábí a někdo vám tam nachcal? Chápu, takže vás to fakt sere. Skvělý, to je dobrý vědět. Zhruba před 2000 lety takový něco se stalo podobného tamhle Fafiráhovi. Tomu nachcat osel do lampa, ale bohužel osel za to nemohl. Ještě teď Fafirák furt chodí v žlutých hadrech. Jasně, to má blbý, no. OK. Blbý, no. My taky používáme často slova. Blbý, no. Proto jste vzali nedávno tu reklamu na ten čistící prostředek. Ano, to je náš kolega Palargal. Nemůžu říkat Palargal, já nevím, jak vy říkat. My ho známe pod jménem Propr, ale je to v pohodě, jasně, chápu. Aha, Propr. A já chápat. Palargal Propr, ok, já vidět docela podobno. Jasně, jo. je to fakt podobný. Má furt tu debilnu náušnicu. Jo, a vypadá celý jako hodně debilně, no. Vypadá trošku jako uměle. Nosí turban? Jenom občas, většinou je do půl těla a tak debilně se usmívá, no. Víte, kdo on to byl? To byl takový ten, co nedodělal školu. Ty většinou skončí v reklamách. No, musel si vybrat, buď by čistil interiér od chcaněk, nebo se vydal do světa. Jasně. On se vydal do světa. Stal se a slavný. Teď prodává tělo jaká kurva. Jasně. A vy víte, že on neumě tluskat? Nepřekvapuje mě to. Kdyby uměl, tak neskončí v reklamě, no. Dává to smysl. A vy víte, proč on tak úspěšný? Protože on ukrásl ten recept, čím my čistíme chcanky z interiéru. To vyčistí všechno. Tak aspoň víme, jak vznikl Mr. Propr. Aha. Ale mám takový pocit, že mi chcete ještě něco říct, pane. Vidím vám to na očích. A proč máte pocit, malý smrtelníče? Zamyslíš přinést nám její hlavu a ukončit tím náš pobyt v tomto otrávném místě? A už se těšíme, až smrtelník ukončí tuhle záležitost. Mhm. To být ono? Jo, to bylo ono. Tak já se to pokusím teda najít tu Rakšašu a přinesu vám její hlavu. No vidíte, měl jste pravdu. Ano, tak to je dobře. Mm-hmm. Dalo ti přeje mnoho štěstí při tvém lovu a budou se těšit na pohled na hlavu i Fatý Fjar. Mm-hmm. Cool. To je dobrý quest, to se mi líbí. Veď. To mám vždycky rád i jako v D&Dčku, tohle jako když uděláte pro hráče, tak jsou úplně nadšený. A ne, jak jít prostě úplně mimo skript. Hej, ty najít malá Rakšaša, ne? Ty spíš zemřít, smrtelníku. I v Tafír být moc dobrá bojovník, lepší než být ty. Jenom tak pro dodání ega a nadšení. To jo, už to jo. Mi vít, proč on osel nachca do Fafiráhova. Ano, ano, ano. Jo, přesně, jděte uklízet, pane Fafiráhev. Tak. Ano, ano. Omluvila jako trošku débil. Takže my musíme zjistit, kdo to je. Ano. Takže chci nejdřív udělat tu Rakšašu. Uděláme nejdřív Rakšašu. Nejdřív uděláme Rakšašu, přesně. Uděláme Rakšašu. Hele. Tak já to přečtu. Mluvil jsem s džiny, které vede Khan Zahara. A souhlasil jsem, že jim přinesu hlavu Rakšasy Ichtafir. Jin předpokládá, že měňavec Rakšasa nebude asi přímo v Trhově. Spíše někde nedaleko nejspíše trancuje místní obyvatele. Bude v trhovský kryptě. Takže. Řekl nedaleko, takže taky nemusíme všichni třeba tady, že? Právě. Ale jsou tady jako rody, tak si jich můžeme vyptat asi. Já bych šel nejdřív ke starostovi, protože ten nás poslal sem a říct mu, jako co jsme zjistili. Třeba nám řekne něco dál, bych si tak řekl logicky. Třeba je to blbost. Mm-hmm. To je super, že nevím vůbec, kam mám jít. Vím, je to super. Vím, je to super. A čete, toto je, prosím pěkně, velice unikátní průchod Balderovou blánou 2, kterou jinde nezažijete.
Protože přesně jak říkal Franz, občas jdeme úplně mimo dialogy. No úplně mimo skript. Vis Mr. Proper. Mm-hmm. Což bylo by the way dobrý. Tak. Jo, ty máš tohodle, viď? Ty jsi hrál tohodle. Ano. Dobře, že si to třeba neumím, jako Game Master. Si neumím pamatovat ty dialogy, co dělám, no. Čest růz, čau čau, vítám vás tady. Baldry, zase jsem se do vás zamiloval, to už je poněkolikátý, jo, tak ty jova, super. Jediný, s čím nám můžeš pomoci, je to, aby nám ten druj také pomáhal. Tohle ní na to, aby jsi uspěl, díky za tvou stachu. Jo, on totiž, jim to je jedno, počkej, tak tady ta ženská, ta možná, ta to řeší víc podle mě, a jestli ne, tak prostě je prokecáme různý lidi. No, jsi tady ve městě cizí, že? Však papa mě, že tě vpustili dovnitř. To už to říkala paní. Uvidíš, že zde nebudeš moc vítán. Aha. A mimochodem, pokud si přišel na trhová, abys využil zkušeností našich výborných kupců, ale to jsem vám asi už říkala, ne? A já nevím proč, ale jak na vás takhle cívím, paní, tak mám pocit, že mi napadá jenom věci, co jsem vám už taky říkal. Tak já radši půjdu. Jak chceš se zinče, papa. Dobré, tak tady ne. You must gather your party before venturing forth. Tak jo, tak teoreticky ještě hospoda znova. Jsi jako příčí máš, chodit. Máš jídlo? Ještě chrám v Joaquín. Ne, nemám jídlo, už jsem dopapal. Nemáš, dobrý. Musí jako, že abys ještě třeba chtěl dojíst. Děkuji, pohodě. Okay. Pojďme do chrámu, prosím tě, já jsem tam zdrhnul, aniž bych ti řekl, promiň. Jo, pojde. Tě pozoru, kam chodíš. Paru. Ten zpěv mě hrozně uklidňuje a nevím proč, ty vole, ale jako úplně... To, že je uklidňující. Asi normálně fakt jako, že jako, zní to dost divně, když nejsem křesťan, že bys to jako pustil a... prostě normálně jako background a jako u toho třeba jenom čuměl z okna. Proč křesťan jako Joaquín jako to jde o prachy, tak jako jasně, co máš dělat? Peníze, blahobyt, ne, já si u toho budu, jo, já si to pustím, čete, a pak si vždycky podívám na... Cenáš ordinace za miliardy. Jo, přesně, když budu mít pocit, že celý můj život stojí za hovno, tak si tohle pustím a pak si normálně podívám na zůstatek na svém účtu během toho. Money. Přesně. Not so funny. Vypadni, mám mnohem důležitější věci, než drbat s někým takovým, jako jsi ty. Tam se řekne drbat někoho takový, jako seš ty, vole. Jsem se taky divil, no. Ty vole, to svítí jim to tady, koukej. Pustí. No, to říkáš, že je mrtvá, prej. Vítej, Framu Joaquín, prosebníku. Je zde něco, co bych pro tebe mohl udělat? Tak to si trefilo skoro na jedničku, ten hlas. Myslel jsem, že Joaquín je mrtvá, jak ji můžete pořád uctívat? Na rozdíl od víry některých chlapče, Joaquín není mrtvá. Ona se jednoduše pohřešuje, bohyně radosti, Lyra propůjčila moc jejím uctívačům. Někteří se zřekli víry ve Joaquín ve prospěch Lyry, Chaundakaru a Timory. Myslíte si, to byl přechodník, prosím, jenom bych rád podotknul, že se nikdy nevrátí. Ale toto město bylo založeno Joaquínou. My ji nemůžeme opustit. Mám víru, dítě, a je nás tady víc než dost v tomto městě, uvidíš. Co to znamená, nechceš mě propustit, protože jsem cizinec z Francii? Já vůbec nevím. To nedává vůbec smysl. Překladu. No. Nedává. Nechceš mě propustit, protože jsem cizinec. Já se omlouvám, ale říkám to jenom proto, že chci vidět, jak na to zareagujete. Určitě ne, chlapče. Joaquínina je bohyně obchodu. Jak by to vypadalo, kdybych tě vyhodil, jen protože jsme se ještě nikdy nesetkali. Ne, jsi vítán v domě obchodníkova přítele. Co se týče zbytku lidí v tomto vyděšeném městě, nemůžu za ně mluvit. Jednoduše se modlím, aby se věci změnily. Jsou to dobří lidé, dítě, kteří prošli mnohým. Nesmýšlej o nich moc hrubě. OK. Co máte?
Samozřejmě, Vulkin si vždycky přála sloužit čistým a slušným hodnotám. Já mrknu jenom, co má... Jo, máme... běžný takový ty. No hlavně jedno, co má ona, spíš jde o to, co máme my, a to je 58 zlatých, takže no, dobrý, můžeme jít. Jako, aspoň víme třeba, že kdyby náhodou něco, tak tady je chrám. Můžeme tady vylečit, no, přesně, až budeme prokletý třeba, nebo paralizovaný, nebo tak. Tady ty legrácky. Můžeš paralizovaný, jak se nikam nedostaneš. To je pravda, no, nám odneseš. Tady to bohužel nejde. Aha. Tak. No, tak možná bych jako začal to někam vycestovat. Ty na to. Nebo to ještě třeba oběhnout? Počkej. Jako ještě jsme nebyli akorát v sídlo rodu Alibakar. No ve všech těch lidech, no. Jakoby, Dům Fentanu a sídlo rodu Luxara, no, Solu. Ale jakoby ono podle mě večer, když tam přijde Míšek, tak jako já bych asi k nebyl úplně nadšený, ale tady není kam jinam mít, ne? Tady nemáme... No dostali jsme přece úkol, že máme jít do těch nějakých pryč, ne? Kam, do Divokého lesa? Nám říkal ten CERN, ne do Divokého lesa, myslím, že ne, ale do Druidského háje. No tady nemám, nevidím Druidský háj. Teď ho vidím odtud i na streamu tvým. Myslíš, tam nemám kurzor? No. Ty vole, to je backseat, level 4 miliony. Kurzorem od 4 mm doprava, tak, klikni tam, výborně, Laco. A teraz klikaj. Jo. Dobře, Jetty, trošku jsem to fakt upnul, uznávám. Tak jo, hele, tak pojďme udělat zatím druidský háj, pak se vrátíme a projdeme ve dne všechny ty lidi. No. A nebo můžeme jako jít do hospody, dát tam šlafn a projít to za dne. Šel bych do druidského háje. OK. Tady je jeho západní brána, jo? OK. No jo, ty vole, fakt to jde. Tam jsem taky nikdy nebyl. Princezno Čágo.